kterého znáte určitě z televize, z novin, ano, jo. Potom jsem vám už představil pana Cindorfa, jsem vám už představil a ještě bych vám představil paní asistentku pana primátora, ano, paní Danu Sládkovou, ano. Takže vítám čestnosti, vítám tady samozřejmě naše trenéry, čili realizačního týmu, vítám tady i funkcionáře našeho klubu a zástupce školy. Pane primátore, tito chlapci, ano, a vážení hosté, tito chlapci obsadili krásné druhé místo na mistrovství České republiky, které zrovna do okolností jsme pořádali my, náš klub v Brně, ano, takže i po té organizační stránce toto mistrovství republiky dopadlo velice dobře. Chlapci nejprve zvítězili ve skupině Jižní Morava a Střední Morava, ano, v těch základních skupinách a postoupili tedy do té finálové skupiny, kde se bylo celkově 10 zástupců těch jednotlivých skupin a obsadili jsme skutečně historicky jako páťáci nádherné druhé místo. Já bych chtěl využít tady této příležitosti a poděkovat jak klukům, ano, tak bych poděkoval členům realizačního týmu, trenérům, vedoucím, rodičům a poděkoval bych také podpoře magistrátu města Brna, která nám vlastně umožňuje v těch brněnských podmínkách provozovat ten oblíbený sport lední hokej. Poděkoval bych vedení akciové společnosti Kometa Group také za tu podporu, kterou máme a samozřejmě bych chtěl poděkovat svým kolegům, učitelům, ano, trenérům a těm, kteří všichni okolo těch chlapců dělají tak, abychom ty výsledky měli co nejlepší. Tak jak už několik let spolu hovoříme, tak tady ta mládež je nad nějakou takovou budoucností toho brněnského hokeje a věříme, že tady nastoupí další ti, jak mě vždycky říkám, ráti Havlátové, ano, kteří prostě nahradí v tom budoucnu prostě hráče, říkám nejméně prvního mužstva, třeba někdo i do toho nároďáku, ano, a že tedy bude ta výchova, kterou s těmi chlapci děláme ku prospěchu věcí. Takže tolik tedy úvodním slovem, všem vám tedy děkuji za to, co jsem už řekl a nyní tedy požádám případně naše hosty, aby chlapcům také prostě pár slov jako řekli.